Tak dobrý den, já vás tady vítám se svým tématem, které může vypadat trošku netradičně na sklady jiných přednášek, ale ráda bych poukázala na to, jak moc je všechno provázáno a jak moc i takový, takové téma, jako jsou zdravotnické odpady, dokáží se nám prolnout do témat, jako je voda, vzduch a tak dále. Jsem tady, zastupuju tady tým, který řeší, který řeší projekt v rámci prostředí pro život právě na téma udržitelnosti nakládání se zdravotnickými odpady. Tady. Tak a já teď doufám, že to... Tak já vás tady krátce jenom seznámím, jaký je stav problematiky a koho se vlastně ten projekt týká, jaké jsou na něj požadavky, jaké jsme se rozhodli využít metody a co vše pokrýváme v tomto projektu. A také neméně důležitá věc, co by ještě bylo potřeba pokrýt. Já bych tady na začátek jenom vymezila proces, nejdřív takhle z pohledu, z pohledu, toho oběhového hospodářství, protože tohle je takzvaný lineární model, kdy se snažíme, nebo který je již není úplně upřednostňován. Snažíme se přejít na oběhové hospodářství, ale takhle jenom vymezují nějaká témata, která me, kterými se zabýváme a která vlastně v tím projektem se prolínají. Máme tady na jedné straně minimalizaci vzniku odpadů, takovou tu preventivní složku, a na druhé straně minimalizaci dopadů na zdraví a životní prostředí při nakládání. Já vám tady jenom představím takovou tu oblíbenou pyramidku, kde se tady i dělí ta dvě témata, ta prevence a ty témata už vlastně minimalizace dopadů s tím nakládáním. Máme tady takovou jasnou červenou linii, kdy vlastně nám vznikají ty odpady a kdy se nám i tematicky lidi rozkatulkovávají v rámci toho zdravotnictví na Provozně ekonomické zvyklosti to znamená, co a jak nakupujeme a jakým způsobem do toho zdravotnictví, protože odpady, přiznejme si, kdyby jsme nic do toho zdravotnictví nevozili, tak z něj nic nepadá. Takže všechen materiál, který se nakoupí a jakým způsobem se nakoupí, tak z toho nám pak i následně vznikají ty odpady a problémy s nimi. Ten pojem odpad docela výrazně nám odděluje ta témata i. Co je ještě odpad, co ne. Musím také upozornit na to, že prevence vzniku odpadů určitě nepatří mezi priority jednomístné, které mají jednomístné číslo, nebo to pořadí ve zdravotnictví, ale také bych chtěla poukázat na to, že to je součást problému, který se řeší současně ve zdravotnictví v návaznosti na takzvané wasteful healthcare, neboli plítvání ve zdravotnictví. Takže my jsme součástí na jedné strany nejen nakládání z odpady a minimalizace jejich dopadů, ale na prvotní fázi jsme také na straně takzvaného zefektivňování zdravotnictví a omezení plýtvání ve zdravotnictví. A my právě v rámci, v rámci, těchto, tohoto projektu se snažíme i bořit tuto bariéru, kdy vlastně pojem odpad odděluje to, o co se staráme my nebo my, jedna skupina těch odpadových hospodářů a lidí zabývající se životním prostředím a odpady, a na druhé straně ty zdravotníci, kteří vlastně definují svými potřebami a svými klinickými postupy to, co se do toho zdravotnictví bude nakupovat a spotřebovávat. Mám tady nějaké možnosti znovu využití a té prevence a té recyklace takovou definovanou, takové tři body. Závisí to vždycky na přístupu k těm technologiím, které má to dané zdravotnické zařízení. Závisí to také na těch udržitelných obchodních modelech, jaké mají nastaveny ty zdravotnické zařízení a také zároveň na podporném legislativním rámci, který umožňuje některé způsoby nakládání se zdravotnickými odpady. Protože zdravotnické odpady jsou specifické. Jsou specifické svými vlastnostmi a proto se na ně stahují specifické přísné podmínky pro nakládání. A znovu vlastně využití, principu znovužití jsou jedny z nejvíce kontroverznějších témat při současném cirkulární ekonomice a způsobech využívání, znovu využívání odpadů. Já bych tady chtěla nejdřív vám ukázat, jaký je přehled, jaké jsou třeba i, jaká je situace ve světě, abychom se mohli trošku posadit do toho našeho českého prostředí. Celá řada klíčových institucí, které promlouvají do zdravotnictví, začala tento problém s tím plítváním a i s nakládáním z odpady řešit. Je tu téma trvalé udržitelné zdravotní systémy a to nejen z pohledu poskytování péče, ale i z pohledu provozu. Jsou tam vymezeny i témata právě týkající se odpadů a chtějí i v na na tématech týkající se prevence a které my i máme vlastně následně v legislativě, už nyní promítluté, jsou nějaké tlaky na dodavatele, protože většinu těch odpadů nebo možnost zpracování těch odpadů a nakládání s těmi odpady nám definují ti dodavatele, to, co nám dodají do toho zdravotnictví. Zároveň se klade v rámci celého VHO neustále důraz na zapojení komunity do aktivit a podpora nových modelů zdravotní péče. To znamená, že jako přesun té odpovědnosti z těch, na ty lidi, na to, jak, jaké léky třeba užívají, zda je užívají správně a tak dále. To všechno definuje i množství toho plýtvání těmi, těmi zdravotnickými materiály a léčivy. Dále bych tady chtěla říct, že jsou tady iniciativy, na které se napojuje VHO a které souvisejí i s klimatem. Takzvaná iniciativa Healthcare Without Harm zpracovala poměrně už podrobné technické dokumenty na dekarbonizaci zdravotnictví v rámci Evropy, kam my spadáme do takzvané jako druhé rychlostní skupiny. To znamená, že my nemáme zas tak náročné zdravotnictví, co se z spotřeby zdrojů, ale nejsme zase úplně jako šetřivá společnost. Takže my máme takové jako uh, trošku lehčí limity než třeba západní, západní zdravotní systémy. Ale uh, opět je to tam velmi dobře uh, rozplánováno. Důraz je kladen na hlavně na ty provozní aspekty toho zdravotnictví, na provoz budov, na dostupnost, co se týká geografické, uh, geografické lokalizace a i co se týká geografické lokalizace vůči dalším dodavatelům a službám. Poměrně jasně se to tam vymezuje podle takového globálního velkého life cycle assessment, podle toho celého životního cyklu. Možná jste zaslechli někteří i v rámci dekarbonizace takové cíle jako Scope 1, Scope 2, Scope 3, kde se vlastně zabýváte různými okruhy, které ovlivňují to, to zařízení nebo ten, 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 tu danou organizaci. Scope 3 znamená, že to, co vám vlastně vytváří tu karbonovou stopu vaši dodavatelé, takže se ji snažíte regulovat, protože ta je v současnosti největší. Je tak. Já bych chtěla, i teď, teď, jsem se bavila o takových těch provozních aspektech, nyní se přesunu k aspektům těch klinickým, protože sami lékaři už po celém světě uznali, že jejich chování, včetně průmyslu výzkumu lékařského, že není zodpovědné či životnímu prostředí a v rámci největší databáze, která se zabývá, nebo je uznávané zdroje informací, takzvané evidence-based medicine, kochráne, collaboration, které vycházejí ve všechny klinické studie, tak ty vytvořili podcast, který se jmenuje The Recovery a sami vyzvali jak vědce, tak kliniky, klinické, klinickou praxi, aby tu udržitelnost začaly řešit. Cílové je téma právě plítvání, prevence plítvání ve zdravotnictví. A tam se říká nejen o neefektivní, ale i Zdraví škodlivé péči. Krásným tématem takovým průřezovým jsou právě ta farmaka, kdy už máte v rámci toho životního cyklu náročný výzkum, vývoj na zdroje a s environmentálními dopady velkými. Pak samotné to užívání je spojeno s celou řadou neefektivit, kdy nejenže pacienti třeba nespolupracují nebo nemají vhodně nakombinované ty léky, tak aby, jim, aby ty požadované efekty byly nejsilnější, ale zároveň pak i ta likvidace samotná těch zbylých farmak je velmi náročná a tady kolegové měli celou řadu příspěvků i týkajících se rezidují farmak v přírodě a z dopady na životní prostředí a tak dále. Um, ve, větších, ve větších, nebo v zemích západních už tam to došlo dál, tam už si to uvědomují daleko více. Ale každá ta země má nějaké svoje snahy, aktivity. Obecně, když přijdete do komunity ochrany veřejného zdraví, tak se hodně řeší všude vzniky tzv. Sustainable Development Unit, kdy se cíleně vlastně ze všech, ze všech, říká se tomu, zúčastněné strany, všechny zúčastněné strany zapojují do řešení nějakých plánů toho, té udržitelnosti. Protože nejen udržitelnosti z pohledu environmentální, ale i udržitelnosti z pohledu poskytování té péče. Takže jsou tady aktivity typu třeba Sustainable Healthcare ve Skandinávii, jejich Bílá kniha, anebo tady právě Velká Británie. Zmapování situace v České republice se týká doby přes covidové a uh, proto bych chtěla poukázat jenom na to, že to je velmi cený zdroj informací, co se týká nakládání z odpady. Ani jeden z těchto podkladů neřeší uh, některak uh, tady ty sustainability units uh, v rámci těch zdravotnických zařízení, není tady na to ještě dozrálá doba. Uh, postupně to vzniká od spoda, uh, vytváří se někdy Skupiny lékařů proti klimatu, aktivistické skupiny, ale nic organizovaného. Ve Španělsku, v, v Itálii tam už vznikají, tam už jsou právě systémy projektů, které jsou na to zaměření, že z jednotlivých, z jednotlivých zařízení, jednotlivé i profese se tam snaží zapojit a dávat zlepšení, navrhují nějaká nějaké opatření. Ten, co se ale týká toho ještě předchozího slajdu, byly tam nadefinovány zase ale důležité věci, které se týkají druhé strany toho životního cyklu toho odpadu a to znamená to, do jaké míry ovlivňuje trh s koncovými zařízeními, to znamená se spalovnami, to nakládání s těmi odpady ve zdravotnictví. Tady přestože se jedná o relativně malou skupinu, tak Odpadů, tak tím, že vyžaduje speciální zacházení, především ta infekční složka, tak jsme odkázáni na to, že by se mělo vše spalovat ty infekční odpady. Zároveň s, před, s ukončením skládkování vyšlo najevo, že kapacity pro, pro spalování těchto zdravotnických odpadů jsou nedostatečné a do budoucna to bude vy Velký problém tím, že v roce 2026 už se nebude moct vůbec nic, ani ten neinfektní odpad, skládkvat, který dostal teď krátkou ještě výjimku. Takže co se týká koncovek a koncových likvidací nebo koncového odstranění těch odpadů, které se převážně musí buď to odstranit spalováním nebo energeticky využít v rámci toho spalování, tak ta kapacita je velmi, velmi na tom špatně. My, jsme, my vycházíme z metodiky, která je byla dána, vydána SZU, a je to páteřní taková zdrojová metodika, která ovšem je velmi obecná, ale dává ten rámec pro to nakládání s těmi odpady. My se snažíme tady trošku segmentovat ty jednotlivá zařízení podle jejich možností a podle jejich přístupu k dalším třeba i tržním službám, produktům, které jim umožňuje řešit to nakládání s odpady. Mám tady velká zdravotnická zařízení, definitivně jsou určitými lídry v západě, třeba často vytváří klastry, nejen aby měli sílu při vyjednávání nějakých podmínek, ale i aby mohly třeba nějaké technologie zpravovat a centrálně řešit třeba v nějakém regionu geograficky to nakládání s těmi odpady nějak efektivně. Co se týká tady těch dalších věcí, domovy seniorů a obdobná zařízení, tam se generuje v současné době nejvyšší podíl těch odpadů, které nejsou infekční, ale stále spadají do té, do té katalogové skupiny 1801, na kterou se musí klást zase svůj jiné požadavky na jejich odstraňování a podstupy odstraňování. A tam právě bude problém s, tou, s tím ukončením té výjimky za, za tři roky a tím, že se, tím, že ta kapacita na to odstraňování bude velmi jako přetížená, řekněme, tak to se předpokládá i nárůst na nějaký tlak na ceny a to není úplně to, co byste chtěli slyšet zrovna ve zdravotnictví, že budete peníze do provozu a do odpadů dávat místo toho, abyste je dávali do skvalitní péče nebo rozvoje těch, těch lidských druhů v tom zdravotnictví. Domácnosti. Zde bych chtěla upozornit na to, že v rámci Zdraví 2030 se plánuje omezování hospitalizací, nebo ne omezování, ale přesunu nějakých částečně přesunu hospitalizací do následné domácí péče, s tím, že vlastně se nám tím i přesune generování jistých odpadů do, do mezi lidi. A to právě ty metodiky také se snaží podchytit. Tak, jak situaci řešit? Nám se tady střetávají tři věci: environmentální udržitelnost, bezpečnost, pro společnost, jak pro ty e, pracovníky, tak pro, te, pro běžnou veřejnost, pacienty i vlastně životní prostředí. A zároveň to potřebujeme učinit nějak ekonomicky udržitelné, protože v tom zdravotnictví ty peníze chceme vrážet úplně do jiných věcí než do odpadu primárně. Snažíme se tady. Ta metodická uh, doporučení vést tak, aby řešila i zároveň jiné uh, akreditace nebo jiné věci, které ty zdravotnická zařízení musí řešit, aby to nebyla jen metodika pro metodiku. Zároveň se snažíme provádět novou legislativu, která vešla v platnost loni uh, a musí se k tomu přizpůsobit i některé procesy v tom zdravotnictví. Odpadová legislativa, teda. Uh, zde je systém metod, který, uh, na který, nebo zde je systém metod, které se snaží podchytit veškeré ty zúčastněné strany z veřejné sféry, protože já nemám kapat, nebo projektový tým a nemá ani šanci, ani kapacitu podchytit právě ten scope 3, takový ten dodavatelský řetězec, který do toho také mluví. A máme tady systém metod, který vytváří, který vytváří i rámec pro ty naše metodiky. Máme tady na jednu stranu skupinu metod lifecycle assessment, máme tady skupinu, která nám řeší dopady na životní prostředí, máme Máme tady skupinu Method Health Impact Assessment, která řeší dopady na zdraví vně zdravotnického zařízení a ne, nebo v rámci toho, těch, toho nakládání s těmi odpady. A pak tam máme skupinu Health Technology Assessment, která nám řeší právě to plítvání ve zdravotnictví, tu efektivitu. A tam do toho zapojujete právě ty lékaře, aby, si, aby při tom řešení byli schopní tohle to i posoudit. Ty metody jsou uznávané, jsou prosazované v rámci těch jednotlivých stakeholderů nebo těch zúčastněných stran a tím se chceme i přiblížit tomu, aby to, ty skupiny vzaly za vlastní, tu metodiku. Tak a je to. Tak a teď já jenom stručně tady jsem chtěla představit tady tu metodiku LCA tady většina z vás zná. Hodně na tom staví to Healthcare Without Harm v tom globálním roadmap to decarbonization. De Kombinují tam různé přístupy, ta, ty technické dokumenty opravdu doporučuju, mají to tam pěkně zpracované, už tam mají roadmap to decarbonization de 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 of healthcare. Takže je to takový top-down systém a my vlastně na to budeme trošku i navazovat. Tady spoluřešitel zajišťuje právě komplexně na základě svých dat od svých zákazníků tady princip pro ten základní odpadový cyklus, tak tady je jenom krátce popsán, kdy na jedné straně se posuzuje vliv na základě toho procesu, dělí se to na ty různé technologie toho odstranění odpadu a pak se posuzuje tento vliv Nejdeme podle těch LCA metody, jak se dělají produktové, takové ty, kdy pan, pan jaké dělá tady pan, z všechno to, pan Kočí, ale jsme moc rádi za to, že už pro jednotlivé výrobky a jednotlivé produkty, že už tato LCA komplexní vznikají. Tak, dále to HTA. To je kontroverzní téma ve zdravotnictví, protože uh, již 20 let se mu tady české zdravotnictví uh, brání, ale letos už vyšla směrnice nařízení, které HTA do určité míry nařizuje, a budeme se s ním tady muset nějak zžít. Uh, z pohledu toho odpadu nám tam vzniká tedy uh, hodnocení, že. Uh, že, které na, se řeší na úrovni zdravotnického zařízení jednotlivého, ne na úrovni celé republiky, a je to Hospital Based Health Technology Assessment. Tak, tady mám, kdo to řeší v Čechách, Sukl, Fakulta biomedicínského inženýrství při ČVUT a soukromé subjekty, které se snaží uvést na trh nové technologie zdravotnické. Tak, zde je ještě ta metoda Health Impact Assessment hodně navazuje na takové ty strategické věci týkající se Environmental Impact Assessment, ale klade důraz na to, na to lidské zdraví. A propuje se částečně i s tou HTA. Já tady jsem chtěla říct, že tohle je jenom... Ta Health Impact Assessment součástí těchto metod je Health Risk Assessment, které se pak hlavně uplatňují uvnitř toho zdravotnického zařízení při hodnocení těch rizik. Tak a teď mimo dosah projektu tady stručně, co, kam jsme se vůbec nedostali, tak e, zjištěli jsme, že celá řada věcí, e, že by potřebovala podpůrný legislativní rámec, jsou tady bariéry, které jsou e, třeba v, na západě už řešeny, ať už je to end of waste criteria nebo obaly ve zdravotnictví. E, to všechno nám vytváří mnoho, mnoho tun odpadu navíc a da, má to jednoduché řešení v podstatě jenom v legislativě. Zároveň tady chybí nějaké strategické koncepce udržitelnosti zdravotního systému nikdo to moc neřeší zatím tady, protože je to už okrajové téma, zdravotnictví tady je soustředěno hodně na tu akutní péči, ale už ne na tady ty preventivní provozní záležitosti. Takže, co se týká té prevence, zde je výzva třeba v podobě té koordinovanému postupu směrem k těm dodavatelům, pak koordinovanému postupu směrem k dodavatelům, který řeší služby nakládání s odpady, to znamená tak, že dodavatelé materiálu, dodavatelé služeb, které řeší to odstraňování odpadu a jako příklad jsem tady chtěla třeba uvést cross-cutting issues, ta léčiva, která jsou náročná po všech těch, po všech těch stránkách, po vše, ve všech těch metodách. Tak tohle je schrnutí jenom a uh, chtěla bych jenom, abyste si odnesli, že už nelze to nakládání s odpady oddělovat od uh, dalších provozních aktivit zdravotního zařízení a, a i těch klinických. Uh, už uh, do popředí se dostává ta prevence i z uh, oblasti toho wasteful healthcare a udržitelné zdravotnictví, omezení plítvání. A cíl je tady ty postupný, metodický provázané kroky přivést všechny ty skupiny dohromady a snížit všechny tyhle. Tyhle negativní věci za nějakých přijatelných ekonomických podmínek. Děkuji vám.